i celníci jsou pouze lidé. Tak co se děje, už tady čekám půl hodiny. Hledala tě tu nějaká kočka, Karle. Ukazuje ti, že si máš trhnout nohu. Jenže pašované zboží přesně neprojde. Otevřete mě zavazadlový prostor, ano? Prosím. Něco se vám nezdá? České seriálové hity. Tak lituji, ale ty doklady jsou padělané. Dobře je padělal, prosím vás, dovolte. Ve znamení Merkura. V pátek ve 20:20 na Joy Family.